No, tak to asi všechno, já nejsem všechno, já jako reaguju na něco, co se stalo, ale jestli jste viděli v závěru, nebo nevím, 90. minuta, nevím, Zoubek nebo někdo leží na půlce, my zakopneme balón a pokyn kolegy zní, nedávejte jim ho, na ten pokud já jsem vytočený, to je jako, co to je tohle, to, co kdyby měl příklad zapadlý jazyk, nebo něco bylo vážnějšího, my ho zakopli. A pokyn trenera je, nedávejte ho, já to slyším na 5 metrů, proto jsem na něj vytočený a teď ještě tady se dovím, jestli vůbec mi podá ruku, tak jako nehledejte chybu ve mně, první chyba byla Kušalovi, že vůbec tohle křičí na hřiště, to snad tam nepatří, ne? Když tak kopneme malo, tak proto takový emoce. Já spolu se omlouvám za to jedno slovo, které jsem řekl, Tomeru, omlouvám se ti, a, ale no, tomuhle já prostě musím reagovat, protože tu se nevím. Takže nastavení na 90. minuta, když je zakopeno na úkor zraněného hráče, to je snad povinnost to vrátit, brát to všichni, tak už by to nemohla dělat mladá Boleslav. Tak za první Zoubek, já bych mu to spočítal, ale bylo by dobrý, kdybyste mu to spočítal, aby novinář několikrát ležel na tom hřišti a za druhý mu nic nebylo. Jo. Takže žádný zapadlý jazyk neměl, normálně se sbíral ze země. Ty seš to, ty to víš, na 50 metrů. Kdyby byl mrtvej, tak vám to hodíme na zpátky. My jsme vám balón vrátili, jestli jsi si všim, Marek, kdyby se vám vrátil balón. Podívej se, jestli si představuješ fair play hru z vaší strany, tak... Chyby jiné, prostě jsme vyhráli 2-1, konec. Samozřejmě, to nikdo neříká.